Radíme z Liberce, vezeme cenné vítězství, cenné 3 body. Jak těžké to dnes bylo tady na trávníku? Tak já myslím, že hodně těžký, protože Liberec má kvalitní mužstvo. Nahoře rychlé hráče, což se snažili, Matouška, Mesároš a další, takže pro nás důležitý body, protože tady se body nebudou odvážet lehko a asi to bylo prostě o jednom gólu a ten jsme dali zaplať pán Bůh my, takže 3 body pro nás super a zatím jsme 100%. Ty jsi tam při té standardce si našel ten správný prostor, jak říkáš, jako zkušený útočník? Jo, je to tak, já vždycky klukům jsem říkal, že takové goly bych chtěl dávat, ať se mi to odrazí do prázdný, takže stál jsem v prázdný čas na správném místě, takže myslím, že mozky to tam hlavičkoval a ten golman to dobře vyrazil, takže stál jsem dobře a už jsem jenom slízel tu smetanu, takže zaplať pánu. V závěru měl Liberec trošku tlak, několik ošemetných situací, jak těžké to bylo uskákat, ustát? Jo, tak určitě nám tam i potom přišel pomoc Brába, ale sypali to tam a já myslím, že jsme to uskákali, Hrušov nám taky pomohl, takže ono ty konce těch zápasů jsou vždycky takový hektický, potom tam byly nějaký karty, fauly, takže je dobře, že jsme to zvládli i s nulou vzadu a jenom takhle dál pokračovat. Na druhou stranu jsme mohli i rozhodnout přijet z druhou branku, ty šance tam byly? Byly, myslím, že Balů šel dvakrát sám, jednou tu první si myslím, že těší, tu druhou jsem tam viděl v bráně. Je to škoda, protože by to asi bychom byli víc klidu, ale třeba na příště, takže asi to možná schoval. Po 4 ligových kolech máme 4 výhry, takže absolutní spokojenost. Tak je to tak, ten start jsme říkali, aby se nám povedl a říkám, jdeme zápas od zápasu, dřeme jeden za druhýho a prostě se nám to vyplácí a sbíráme body, takže takhle musíme prostě pokračovat dál. Je dobré i to, že trenér vás dost rotujete v sestavě, že se rozkládá ta únava a že vlastně jdete do zápasu vždycky čerstvý? Tak já si myslím, že na tom máme široký kádr a je to dobře, protože zase teď kluci z TN zhráli vlastně i prodloužení a měli to úplně kecky, takže zase jsme dostali šanci jiní a to je to dobře, takže každý kdo může, tak prostě hraje a je to dobře, že ty síly takhle se rozkládají. Je to ideální rozpoložení před tím čtvrtkem a soubojem s CSKA Sofia? Je to tak, samozřejmě každý vítězství nám pomůže, ale říkám, teď jsme měli Liberec, ještě zatím nic nevíme, uvidíme, od zřídka se asi budeme připravovat, co trenéři nachystají, takže zatím ještě informace moc nemáme, ale musíme se na to nachystat a dobře do toho vstoupit. Ty jsi byl zvoleným hráčem zápasu, kdy naposledy jsi dostal tu cenu? Jo, to asi nevím, teda asi už je to dlouho, takže taky jsem za to rád, ale hlavně, že máme 3 body, takže to je pro mě důležité.